Hej! A to je to malý! Kde? Ej, ona křičí! Proč křičí? Proč? Čau, my jsme Beta! Hey! Jsme na Matějský a dneska se tady zahrajem hráč nebo sráč? Kdo je z vás sráč? Ty! Ty vole! Tak to uvidíme, jdeme na to! Já jsem zlehka, já teda se hnedka přidám. Ale kluci, jste Hráči, jo? Jo. Tak si dáme 10 piků na rozjezd, pojďme. Já jsem se zeptal, takže já nemusím. A jdem. Hráči, to nejsou plinky, vole. Viděl jsi to? Jsi hráč nebo sráč? Tak dolů, vole, taky. Aby ti to nebylo líto. Hráš nebo sráš, můžu si na tebe sednout? Já jdu toho koni na záda! Jo! Tak jo, na rozjezd si dáme všichni autodrom. OK, jdeme se. Jdeme, jdeme, jdeme teda. Jsi hráč nebo sráč? Já jsem hráč! Tak osedlej toho koně! Lásky obožití! Lásky obožití! Zeptám se! Mohl bych se na tomto krásné moři svést? Nemo. Nemo? Neuvezem. Neuvezem mě? Má 60 kg. Neuvezem. 60 dál, ne? Jakože jo, ale byla by to plně tíha. A jo, tak to jo. Týraní zvířat, nebo to radši vysvětlit. Už to je pro malý děti, nebo jako pro menší. Jako ty vole, já jsem velký, nikdo mi poprvé řekl, že jsem velký tímhle, jo? Pak není co. A není tady nějaký trošku větší? Zadumaj větší. Jdeme na větší! Hoši, něco co Beta neví, teď už to bude vědět, nebo neposlouchaj, ale mám strach z vejšek. Nemám rád vejšky, takže jestli půjdu něco, kde bude vejška, tak dostanu schýzu. Hele boys. Zkoušeli jsme si, jak je to boxovat s Matějem Peňázem, takže dneska domoukne nejvíc na boxérovi, nebo nejmíň na boxérovi, takhle na řetí skáč. Na tam ten, ale na ten kurevsky velký, který já jsem právě měl z toho strach, tak vláze. Hey, let's go! Let's go! Dobré, tak pojďme na to. Hele, otázka jenom, proč jste se na to vytváří tě vide? Ne, já jsem spadl, jako když jsem natáčel a mám to naražení, takže musím navat levou, nebo loke, nebo prostě uvidím nějak. A nebo hlavně neumí dát ránu! Ty mi čáram, to je na pumpu 40. Kurva, nestraf u nás. Mas. To nebylo dobré. Ty má to byl slabý. 720. Si. Teď si dá, Prosím, můžu? Vytešel kopanec! 20 se nevíte! Jo? S otočkou! A já jsem spadl na kole bolní ruka, takže nedám pravou, musím něco vymyslet jinýho, vole. Já jsem prohrál. Hlavou! Facku! Hlavou! Ne, zlomíš si ruku! Ne! Facku! Prohrál. Ještě nevíš, ještě jdu já, brážu.
Já. Ale se kam asi mě vyjde. Jako já jsem tě tak 400, kámo. To jsem největší z nás, ne? Ještě tohle? Ne. Ne, zmáš ještě všechno modrý. Piči, vole. Vítěho fílo, vole, kopačku s výzkoskem a piruleta taneční to. To jsi nejvíc, kapa. Já vám to říkám hodat. Jak je to možné? Největší je na nás. Ještě můžeš. Já si to taky dám. Kdo prohrál? Kdo prohrál? Já. Ale já vám to vysvětlím, že jo? Já vám to řeknu. Já jsem totiž dlouho neviděl v Prahu, tak říkám, chci se podívat ze Zora. Nechám kluky vyniknout. No, to je takový jsem já kamarád. Díky. Jdeme pro vás. Tak jsme pro vás. Je, počkej. Je v systému. Každopádně beta se vrací, takže pokud tady nemáš odběr a zvoneček, tak běž okamžitě dolů, dej tam like, odběr a zvoneček, protože budou tady nové věci, nový content a tak dále. A hlavně dole máš odkaz na Hero Hero, podpoř nás tam, protože tam jsou věci, které nemůžeme dát sem, které stojí za to. Takže běž dolů, máš tam Hero Hero, zaplať si nás na členství, můžeš nás tím podpořit, my jdeme dál, pojďme. Jak tady zastavila? Je čas na sex test. Tak co? Počkej, jak seš na tom? Dej tam ruce, vole. Ty musíš tlačit? A to netlač perem. Co? Neschopný, chladná. A není to, že tam máš dát pasku tomu jako, nebo? Od co jde? Jenom přilož ruce. Dívej! To je pravda. A když mi další, tak budeš, vole, nedobrý. Že kolik tam naházíš, takový jsi ďábel. A takový ti paní, co mi tady byl, ďábel! Na mě jsem gigolo. To jsi sex bomba. Ty vole! Průměrňák! Průměrňák! Něco na tom bude. Ani vysoký, ani nízký. Prostě průměr. Už čekáme 5 minut na fílu a v životě jsem neviděl nikoho tak dlouho čekat na péro. Protože uvidíte, co se si donese za chvilku. A už jde, Bažan. Už jde. Takže, Kájo, jsi hráč nebo sráč? Hráč. Jo, tak po zbytek dnešního dne nosíš tenhle krásný balonek. Čekal na to péro. Co mě to péro si vypoď? Počkej, a podrž ho. Co do pusy? Můj tady je plísnutý od tebe, to nechci. Takže, jsem zpátky, dlouho jsem tady nebyl. Albi, jsi hráč nebo sráč? Jako co mi zbývá, hráč? Vidíš ty krásný koníčky? Let's do it. Běž se projet. Co na to? Ještě si dej pár koleček a my jdeme dál. Let's go. Ne. Ať si zajezdí kouk. Takže máme tady střelnici, to je taková klasika. A řekli jsme si, že za náma tady ten zetískáč. Pojď, Maťo, pojď. Tady takhle. Tady je ten zetískáč, na který jde práše, protože prohrál. Tak tam je takový papoušek. Každý máme dva pokusy, když nezdrefí, tak jde s ním na zetískáč. Tak začni. My si dáme to papouka. Vy si dáte papouka. Která nezanáší. Já mám radši. Na tu vzdálenost, vole, která nezanáší. Tak dobrá. No, mega rozoufala teď, no. No, my tohle máme. Jo, čekneme, že střílet prvý, ne? Taky takovýhle, že jo?
cílet, aby se protočil? Do toho kulečka, do toho terče, to má... Jdete spadne. Musíte si vyčkat, až vám přijde do rády. A přesně předtím... Je to péro, a přesně předtím vám... Tak to nejde. Co by nešlo? Hej. Tady ten kosmet je ten malej. A prostě jsi zaber. No. Zaber, to ptáka. Ty co to hejbe hrozně rychle. Takže mám trefit to ptáka, jo? No. Od pasu. Do toho količka. Au! Au, Alberte! Ještě jednu máš. Ještě jednu? Jak je to záchranou? Trénovaný rodák. My se takhle obstaráváme potravu. Ty se pomentuješ, jo? Jo, jo. Ajajaj, takže máme dalšího. Že Albi je první, kdo se přidá k Prážovi na kolo štěstí. No, Prážovi. Já prohrávám to. No, právě hrajem, no ale... No, nebo jenom se mesi dělat. Učíme teď všechno. Jo, budeme na telefon. Mami, jsi na mě hrdá? Já doufám, že jo. Máma kouká na videa? Jo. Tak cinkněte. Mám tady. In the joke. To je zvyklá na větší nevíc. No? Dvakrát. Takže máme jasno. Tak děkujeme moc. Jo, dobře. Takže... Já si černou. Dobře. Jo, díky. Tak tam budete dva vedle sebe. Počkej, já mám ještě jeden point. Jelikož jsem dvakrát trefil, tak můžu jednoho z těch, co trefili, vybrat, kdo půjde s náma. To je fér, ne? Ale počkej, jako přijde mi to dost beťácký, líbí se mi to, protože já už jsem to hrál. Takže neholky s náma. Já jsem chtěl na jídlo. Počkej, ale já jsem trefil dvakrát, takže já můžu někoho zachránit. Takže holky nejde. Ale počkat, jsem hráče moc rád. Hele, nevím, jak moc sledujete naše videa, každopádně já nesáším výšky, nesáším kolotoče a tyhle ty blbosti, takže extrémně se mi na to nechce, abyste to pochopili, že fakt to nenávidím, z celého srdce nejvíc nenávidím právě přesně tyhle ty věci, abyste to jenom viděli. Hele, tenhle řetiskáč je nejvyšší atrakce, která tady je 80 metrů, takže co my, jsme beta, takže serem na to, jak je to vysoký. Chvíli, jsi hráče moc rád. Ne. Ale ta holka s těma černýma legínama, běž si pro číslo, kámo. Běž si pro číslo, jsi hráč nebo hráč? Jsem hráč, no. Tak Instagram stačí, jo, hele, stačí Instagram. A kde je? Šla na date, vole. Thank you.
teďka. Už nebude španit, znám. Ona tady procházela kolem, slečna, a já jsem říkal Albimu, kámo, koukni se na ní. A pak se otočila, šla zády a já, kámo, koukni se na ní. Dobrý, sadím. Za mých mladých let tohle stálo tak 50 korun. Teď inflace je vysoká a to pade. A to pade. Kámo, ten byl smysl. Řekni nám své pocity. Těšíš se? Je to malý krok pro člověka, ale obrovský krok pro lidstvo. Natěším. Takže ti to dlouho. Výborné. Hodně štěstí. Hodně štěstí, pánové. Pane Bateli, kde jsi nechal zoule? Tady jsem mě nechal. Ty hule je ty kokote. Kontrolu tady hodila. Tak ukaž to hoši. Musíš takhle, no, jakože. To je v pohodě, prošel. Pohodě, já můžu. Prošel. Dramaticky. Einsteigen, zusteigen, dabei sein. Die Bügel selbst schließen. Die Passagiere werden gebeten, sich anzuschnallen und ihr Gepäck sicher zu verstauen. Nach unseren üblichen Sicherheitshinweisen bitte. Bis dahin, Albo, kolik se ti to líbí? Od 1 do 3. Ale byla to skurvená zima. Extrémní zima. A neužil jsem se to ani trošku. Ale jdeme na wipeout. První dva, co vypadnou, najdou na ten největší, na to největší zvěrstvo. Tady jo. Jdeme na to. Let's go! S těma mrakama to vypadá nebezpečně.
Takže já a Olky jsme prohráli na minulý challenge a jdem tady na tu nejhorší challenge, kterou tady je. Každopádně, Albi, pojď sem. Jseš hráč nebo sráč? Hráč. Hráč? Tak jdi s náma. Brdám tě na to. Tak chceš hráč, jo? To mám rád, tohle, to mám rád. Já nechci být ale sráč. Jseš sráč? Tak chceš. Ne, já jsem se rád, že to mám prostě tohle nedám. Ale bohužel, dovedli jsme nový pravidlo. Vaši jedině rozhodli, že je sráč, má tu možnost. Ale celý podzbytek toho natáčení, nebo ten den, kdy to hrajete s kámošema, musí mít na zádech tohle, bohužel. Ukáž záda, sráči. A to bych to radši šel teda, ty vole. Ukáž nám to. Hele, počkej, beru Carlose jako svého asistenta a jdeme za fanouškem. Pojď. Pojď s náma. Jdeme se zeptat, jestli hráš nebo stráš. Hráš samozřejmě. Ještě jednou. A počkej, a Karlo, ty jsi taky hráč nebo stráš? Já jsem hráč trošku. Tak jdi s náma taky. Ne, ne, já jsem stráč, já jsem stráč. Já nemůžu s balonkem, vole. Dejte mi stráče, kurvy. Tak jo. To mám radost, to mám radost. Tak jo. Ještě jeden popír, poprosíme. Výborný, děkujem. To je děsivý. Jakože on si dá, já se vsadím. Nikdo nemiluje víc jídlo na dělky. Nikdo. Dneska už si byl jednou koupit pár prohlídků během toho, co jsme natáčeli. Teď si šel koupit čuros, co jsme tady jedli už během toho, co oni se točili. Miluje čuros. Miluje. A my mu dáme za úkol, že ho musí vyhodit. Pokud je hráč, to samozřejmě. Jak se usmívá ten lotr. Spokojený? Jo. Jsi hráč nebo sráč? Jsem sráč, totální sráč. Jsem sráč. Míša! Jste sráče! Tohle jste sráče! Ajša, sráče! Se napadlo, mole! Tak jo, dáme si sráče! Jak se tady sebě? Vyhodit! Abys to vyhodil. Ne, nepil. Abys to vyhodil. Do koše. Tak to bych hodně vyhodil. Nějak se nám tady ty sráči rozrůstaj. To je pravda. Tohle bylo ale tohle se nemohl vole být vole hráč jako. Radši budu, než tohle obětovat. Tak tohle je konec videa. Děkuji, že jste sledovali dnešní hráč nebo sráč na Matějský. My se s vámi loučíme, my jsme Beta. Beta! Sereme na pravidla, sereme na kolotoče. Sereme na sráče. Jo, je to tak, vole. Ale
máte Hero Hero, podpořte nás, odběr, zvoneček, znáš to. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB, who we running with, yeah, 2, 2, 3, 3, I'm on 10.